Ahoj lidi, tady je Fotříček, tady je z Bratříček. Dlouho jsme se neviděli, víte všichni asi proč. Je to proto, že v domě se teď pohybuje jakási další lidská bytost a vyžaduje spoustu pozornosti. Dneska už nezbývá moc času a světla. Já tak strašně nemám rád zimu, ale co se dá dělat. Takže bych s váma chtěl probrat jenom dvě věci a jenom vám je ukázat. První z nich je tahle úžasná věc, kterou jsem dostal. Tenhle dopis a k tomu balíček. Habry z východních Čech. Posílám ti zatím cca 50 kusů, více mi jich do krabic nevešlo. Když budeš spokojený, určitě ti pošlu další. Doufám, že je budeš sázet pravou rukou. Kuba. Kubo, já ti moc děkuju. A jak můžete vidět za mnou, já jsem to nestihl natáčet, potřeboval jsem jen vysadit. Musel jsem tuhle 25 metrů dlouhou zeď obházet hlínou, pískem, co bylo k dispozici zrovna, a urychleně zasadit habry, aby nevyschly a nezmrzly. Teď je budu muset rychle zalejt a zaházet co největší množství mulče, aby se chytly, než ta země kompletně promrzne. Takže já ti, Kubo, moc děkuju a určitě budu mít zájem o další habry, protože jsem zjistil, že habry jsou fakt ideální řešení. Já nemám nějak zvlášť moc rád jehličnany, zároveň ale chci, aby tato část plotu byla krytá od pohledu vlastně celou dobu. Habry jsou tomuhle ideální, protože sice jsou opadavé, ale opadají až na jaře, ve chvíli, kdy rostou už nové listy, což je super. Zároveň rostou velmi rychle, dají se výborně tvarovat a člověk nemusí být zrovna mák, aby je obsluhoval a nemusí mít žádný speciální schopnosti. Doufám, že to přežili ten převoz, doufám, že se chytnou a jsem za to opravdu moc vděčný. Další zásilku rád přijmu, protože mám ještě spoustu plotů, který bych rád pokryl zelení. Takže tohle je práce, kterou teď musím udělat urychleně, než se setmí. A pak bych chtěl poděkovat paní Křížové, která na mě myslela a dala mi z česnek.cz mi dala sazenice, jestli se tak dá říct, různých odrůd česneků. Takhle to vypadá. A jelikož se česnek má taky sázet na podzim, stejně jako habry mimochodem, že to vyšlo pěkně, tak je dáme tady do toho mýho nadzemního amatérského truhlíku, který jsem dělal minule. A budeme mít aspoň co jíst příští rok, třeba když se to chytne. Já vůbec sázet neumím česnek, takže si to musím nejdřív vygooglit, ale pojďme na to.
Jak můžete vidět tady vzadu, nemám vůbec vychytanou ani vyřešenou úroveň, výšky pozemku. Ve skutečnosti se tady tvořily celý roky velikánský louže, nemám vůbec vychytaný spád, je to tady několikrát celý přebagrovaný, takže vyrovnání a nějaký chytrý management vody na mém pozemku je věc, který se budu muset hodně pověnovat. Takže teďkon pro účely zasazení těch habrů jsem tam jenom naházel k plotu hlínu do výšky, kde bych si představoval reálnou úroveň zahrady. Problém je v tom, že i když jsem žádnou hlínu neodvez ani po stavbě, tak všechno tady už tu hlínu spolklo a nemám teda dost materiálu, takže uvidíme, jak si s omezenýma zdrojema poradím. Tu mulč, jak vidíte, tak jsem ji tam narval hromadu. Úžasný na ní je, že chrání před mrazem a nepouští plevel na slunce, takže nebude problém s plevelem. Rozkládá se a postupně uvolňuje živiny zpátky do země, tím pádem ty rostliny mají z čeho žít. Drží vodu, co je strašně důležitý, to znamená, že to tady nevyschne. Věc se má tak, že jsem tady spotřeboval prakticky všechen organický materiál, který jsem v minulých dílech vyráběl. To znamená, tohle, co vidíte, jsou piliny, které jsem si přivez z pily, asi 4 pytle, plus všechny lískové větve, které jsem nadrtil z těch lísek, který jsem tady prořezával. Kromě těch tlustých samozřejmě. Takže tím jsem se zbavil prakticky všeho organického materiálu, co mám. Je tam nějaký zbyteček, to už je relativně k ničemu. Proto jsem mluvil o tom, že co se týče štěpky dřevěný, tak toho bych potřeboval kamion a stejně by to bylo málo. Ten organický materiál, ta štěpka a ty piliny a ta mulč celkově hodně rychle mizí a rozkládá se, což tady nebude problém. Pro mě je klíčový to tady zabezpečit a zamulčovat ten první rok, kdy se ty rostliny budou chytat a rozvíjet, pak je seříznu, potom jim opadá listí a vlastně si to udělá vlastní mulč. Ve finále teda ten živej plot bude bezúdržbovej a bude krásně kryt. Na to se moc těším. Ale to uvidíme asi v průběhu příštího roku. Nebojte se, času máme dost. Přátelská připomínka pro všechny zahradníky. Už lehce mrzne, takže je čas. Já mám na všech hadicích mám zpětný ventil, to znamená, že ta voda nemá šanci uniknout, i když je odpojená. Takže doporučuju co nejrychleji všechno rozmontovat. Jinak vás to bude stát stejně jako mě pár stovek korun, protože i mrazíček -1, -2 stupně, ačkoliv neroztrhá přímo hadici, tak rozhodně dokáže roztrhat u těch levnějších součástek, jako jsou tyhle, tak dokáže roztrhat těsnění a takový ty spoje a pak vám to teče. A je to strašně otravný celou sezonu. Takže zazimovat. Pojďme si popovídat a trošku shrnout, kde jsme po kolika 8 dílech. Všechno je rozdělené. Všechno je na půli cesty nebo teprve na začátku. A to je ta krása i úskalí té práce na zahradě. Podařilo se nám dost zpřístupnit ten nový pozemek, tu novou zahradu. Ve skutečnosti líp než ten původní sraz tady. Díky tomu mi došlo pár věcí. První z nich je, že bez těžké techniky a bagru tenhle ten pozemek tady dole bude k ničemu. Tím pádem příští týden sem přijede bagr a myslím si, že příští díl bude o té těžké technice. Támhle je všechno v pohodě až na to, že to není doplocený. Dolní část toho svahu nemá plot, což je další věc, kterou budu muset vyřešit a udělat. Tady tu severní část, ten hořejšek toho kopce, bych zase rád schoval pod stejný habry, který jsem právě teď vysadil, takže tam tato práce tam určitě bude potřeba dodělat. Je potřeba opravit a zkompletovat kusy plotu, které jsou zničený časem. Rád bych, aby po tom, co tam vyroste živý plot, tak aby zatím byla funkční pevná zábrana, abych tady mohl mít psa. To je další věc. Oplocení pozemku o rozloze 1700 a víc metrů. Co dál? Nejvíc mě opticky štve tenhle ten sráz. Tam jsem 50-metrový útes, není nijak zpevněný a tím pádem poroste samozřejmě plevelem. Co já bych potřeboval je složit sem fůru, kamion, štěpky, kompletně to vyplejt, celý to zasypat štěpkou, bez folie,
a vysázet do toho různý popínavý, menší jehličnany, různý keře a tak dále, který to celý postupně pokryjou a zpevní. A bude to nějakým způsobem vizuálně hezký. Zároveň, já tady mám sice provizorní schody přímo tady, z proliváků, ale přístupnost té spodní části zahrady je jenom na koncích těch 50 metrů na obou stranách. To je zase strašně špatně. Pracuje se tam velmi špatně, protože dojet tam kolečkem nebo vyjet zpátky znamená to celý objíždět. Tím pádem já si potřebuji udělat nějaký chytrý rampy, které budou vlastně po vrstevnici toho svahu, toho srázu, a bude se díky tomu příjemně sjíždět i vyjíždět a nebude to nepříjemný tam pracovat. Dobrý je, že kompost mám dole, to je v pořádku, ale nářadí mám nahoře. A to je otravný, to samý ohniště. Možná udělám dvě ohniště, možná udělám ohniště jedno pro lidi sem a jedno dolů. Ale na druhou stranu zase já rád spálím věci, mám rád, když tady hoří oheň a mám rád, když přitom mám trošku jako klid a soukromí, který je nejvíc tady, tady na té rovině nahoře. Co dál? No práce jako na kostele, co vám budu povídat, ale o tom to je. Díky moc za dary, díky moc za to, že mě sledujete a za všechny rady, které posíláte. A loučí se s vámi Fotříček, příště zase na viděnou. Čau.